Já vás zdravím. Jsme tady přijeli autem. A já jsem si tak říkal, že už je čas vypadat jako slušný člověk. A tak, ale je to takové, je to velmi takový velký předěl v životě lidským, ale je čas to udělat. Tak, jdeme na to, kluk. Že to se nechytá. To jsi to vzdol? Jo, vzdol to? Ty vole, co? Tak znova. To tak, tak to tam necháme ten stroj, jak to nevím. Já to rychle spravím. Vidím, vrací myšky, zkus najít nějaký myšky, tam budou na zemi, zkus někde na parapetu nebo někde. A v lékární se, když taky budeš mít, ne? Že nějak se střeláme, ne? Jsi připravený? No, nebo tak to... Jau, první tahaj. Toto je první trofej, kterou bychom rádi položili na oltář slávy a show businessu. Takhle to děti dopadá, když si dlouho nebudete mít ani česat vlasy. Co jsem dělal? Já už nevím, já jsem se zamotal. Au. A to děti, nevidíte ty malé hemžilky, co mají své domečky? Milo, ty vole, ukaž se na kameru, vole. Nejlep si udělat kvěl. A bylo by dobrý podotknout, že nic z toho není pletený. To je všechno přírodní produkt. Bez zásahu člověka. Já myslím, že bychom ho měli mohli dohovat. Ale já nechci na málo. Já bych to nechal takový. Víte, tam jsou, tady jsou tak 3 centáky jako. Ale to jsou takový nekvalitní vlasy, který to je jako... Pralesy. Ty velký stromy požerou to světlo energii malým stromům. Tyhle jsou úplně nekvalitní, to si ostříhej a začneš znova. Restart, prostě. Vlasový restart. To nevíš, co to mělo stříhat, dovolat. To by ti u kosmetičky taky už nebo u čeho. Kosmetičky bylo s tímhle vyhodili. To by si měl tam... To je moc mé brácha, to je zbytečný. To. Já nechci tolik, to ne. A tam jsou tam zachovat. To ne, ty vole, to jsi udělal moc, jako. Ty vole, to jsem udělal moc, ty vole. Pane, dejte to zpátky. Přepečte to. Dobrý si, už se vybrala baterka. Už je dobrý. Máš to dobrý, jasný to máš, Milo. Hele, komušák. Jako slušej člověk. Pojď, usměj se na kameru. Jdi do sluníčka. Otoč se ne, jako hezký kluk se otoč. Ty vole, to uslyšíš ze zadu. Tak co, pojedem zas, ne? No, tak jedem, tak si nasedni. Co za covačky?